bude tma. To ty nenahraješ, když to bude tma. No tak to necháš rožle, no. Dívejte se, co tu nechal Ježíšek. No, už to rožní. No, co tu je? No, co tu je? No, počkej, počkej, nemůžeš ne, otvírat. Ne, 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 počkej, to bude maminka rozdávat. No holky, a poděkujte Ježíškovi. Díky. Tak, mamka bude rozdělovat. Co no. Je maminky. Maminka vám bude na... Ne, počkej. Hej, já vám to rozdělím na vše. Já můžu to rozdělit. Kája. Sofí. Sofí. Sofínko. Teď jí neruš. Co to je? Holky. No teda. Zabita vlastním dárkem. A to ještě než jste přišli, tak ona si to tu chtěla vyfotit, postavila se na gauč a zhučila na ten. Už je všechno, jo? A kde máte ten